Já děkuji Vivě za pozvání, děkujeme vám, že jste sem přišli. Věřím, že každý z nás si odnese něco, co nás povznese na duchu nebo inspiruje. Jmenuji se Honza Michalisko a v mém úvodě, krátkém životním úvodě, budu mluvit o některých šperkách a o drobných aktivitách, kterým se věnuju já a i s mými přáteli. A budu mluvit možná někdy o obyčejných věcech, ale myslím si, že i ty jsou krásné. Takže narodil jsem se v Ostravě. Přesto většinu času mě formoval venkov, proto jsem zmínil babičku a dědu vlevo, kteří mě zasvětili do poezie venkova. Strávil jsem s nima hodně času a když jsem zmínil prarodiče, musím zmínit i rodiče, kteří na mě, myslím, že jak vidím, jsou hrdí. Mám rád zvířata, i jako parťaky, ale bohužel i jako jídlo. Je to trapné, ale zatím jsem se k vegetariánství nedopracoval, ale třeba k tomu dozraju. Rád pracuji v týmu, rád pracuji s lidmi, kteří jsou zapálení do nějaké společné aktivity. Rád pracuji s lidmi z různých médií a je pěkné pozorovat ten výsledek nějakého projektu. Moje studium pro mě nebylo ze začátku moc jednoduché. Toto je orientační test školní zralosti v 91. roce, který jsem absolvoval docela, řekl bych, s odřenýma ušima. Tady ty tečky moc nedopadly dobře, opakovat. Ale to by ani nebyl ten hlavní problém. Největší legrace byla ta, že jsem vážil 15,5 kg a to nebylo moc ideální váha pro vstupu do první třídy, takže jsem šel o rok později a pak už to bylo hezké. Během studií jsem zjistil, že jsem obdarovaný speciální vlastností, která se říká dyslexie. A ta způsobuje to, že touhu po vzdělání a po studiu a po poznávání se zredukuje na minimum. Takže když jsem se rozhodoval v 9. třídě, kam půjdu, vybral jsem si učňák, obor kamnář, krbář, co mě velice zajímá i dodnes. A v jedné prezentaci škol jsem se dal do řeči s profesorama z jedné střední zlatnické školy v Ostravě Michalkovicích a vzhledem k tomu, že tam byl nápis střední škola, tak jsem se na to podíval, pousmál a šel dál, ale oni mě inspirovali k tomu, abych se pokusil o ty přijímačky, které můžou být přínosné. Řekl jsem si tak, kdy se dostanu na střední školu, buď tam budu dělat kamna někdy, anebo jako přijímačky a jednou svým vnukům budu říkat, že jsem dělal přijímačky na střední školu, tak jsem to zkusil a byl jsem přijat. Bylo to pro mě velké překvapení a říkal jsem si, vydržím 3 měsíce a budu na sebe hrdý. Vydržel jsem tam rok, 2, 3. Během toho jsem zjistil, že to studium je zajímavé a že spousta talentovaných spolužáků jsou taky dyslektici a od té doby jsem se za to přestal stydět a poznal jsem Vysokou školu výtvarných umění, řekl jsem si, udělám přijímačky, bude to zajímavá zkušenost. Hlasilo se tam asi 70 lidí, brali 5, já jsem se najednou ocitl mezi něma a v tu chvíli jsem pochopil, že ten, kdo má nějaký úspěch v životě, že to není nějaký něco mimořádného, není to nějaký VIP člověk, nějaký vyvolený někdo. Pochopil jsem, že VIP jsme tady každý, kdo tu sedíme, že jsme všichni. Že je jedno, jaký máme před sebou cíl, i když... A mám rád paradoxy, protože věci, které vypadají zdanlivě nějak, jsou ve finále úplně opačné. A tak jsem se dostal do Bratislavy. Řekl jsem si, paráda, budu v zahraničí, budu studovat zahraniční školu na Slovensku. V té době by mě ani nenapadlo, že opravdu budu v zahraničí a dostal jsem se i na stáž do Německa, do Pforzheimu, do jižního Německa. A během toho jsem se stihl v Bratislavě infiltrovat i na Vysokou školu muzických umění, kde jsem absolvoval některé přednášky teorií javiskové řeči u pana Štefana Bučka, tehdejšího ředitele Národního divadla, nebo autorský seminář u pana Milana Lasici a to pro mě byla taková příjemná tečka v Bratislavě.
Moje tvorba většinou se specializuje nebo rád dělám prstinky. A toto je moje oblíbená práce, je to náhrdelník, maturitní práce, která získala na mezinárodním sympozii Hephaeston 2005 i ocenění. Toto je první ročník na Vysoké škole výtvarných umění v Bratislavě, který spočívá v tom, že si studenti vyberou 3 různé odlišné obory. Já jsem tam byl jako kov a šperk, ten obor je poslední, ty kurzy mají 7 týdnů a první byl textil, to byla téma recyklace. Já jsem vzal staré noviny, utkal jsem z nich takové sukno a šil jsem z toho šaty. Další kurz byl design, tam byla téma přeprava po sněhu, tak jsem vytvořil takový baťoh, z kterého se vysune lopata, sjedete kopec, zasunuté a pokračujete v jízdě. Dokonce ten baťoh otiskli i v slovenském deníku SME. A třetí kurz byl architektura a tam mi úplně rozšířila vnímání prostoru. Protože jsem většinou prostor vnímal jako nějaký obal, obdivoval jsem tehdy design a během té architektury jsem zjistil, že design, jak ho vnímám já, že je jenom obal, ale že ten svět je daleko spletitější a bohatější. To jsou 2 prsteny, které jsem vytvořil na stáži v Německu. Měli jsme profesora Timo Kichlera, to je manažer firmy Nissing, který se specializuje na autorský šperk. A dostali jsme tému Zwei Ringe. Učili nás také, aby práci, kterou vytvoříme, aby jsme ji nějak pojmenovali. První se jmenuje Riverstone, je to inspirované říčním kamenem, je to kinetický prsten, jehož tvar si můžeme měnit dle libosti. Druhý prsten se jmenuje Sibylla a inspiroval jsem se mořskýma rostlinama. A během studia má člověk možnost si vyzkoušet věci a tvary, které by v běžném životě, na které by si neudělal čas, tak jsem se věnoval hodně takovým organickým prstenům, protože mám blízko k přírodě a některé se použily do krátkého animovaného filmu. A vyzkoušel jsem si také různé, vlevo je návrh ceny pro filmový festival Modrý anděl. A festival oslovil 4 ateliéry, ateliér Kov a šperk, keramiku a sklo. Udělalo se mnoho návrhů krásných a ta porota říkala, že to je moc krásné, že by si rádi vybrali, ale vlastně, že ani moc nechtí platit za to, takže si nakonec nechají tu jejich starou cenu. A dále zajímavá práce bylo vpravo nahoře, je to takový diadem motýlí na jednu modní přehlídku ve Vídni. Byla to taková taneční modní přehlídka, tanečnice z Jižní Afriky jí předváděli některé šaty, kusy, diademy a do toho tančilo. To bylo krásné propojení. Dole je příbor. Tento jsem nazval příbor dotyky, ale mojím takovým názvem je příbor Ostrava. Vycházel jsem z toho, že ornament jsem udělal z nežádoucích prvků, a to z těch nežádoucích otisků. Vyhrál jsem za ten příbor hlavní cenu a firma Bernhard Sandvik udělala prototyp a jestli ten příbor bude mít štěstí, může jít do výroby. A vybral jsem pro vás 4 různé typy náhrdelníků a 4 různé přístupy. Ten vlevo první, to je ta maturitní práce, moje oblíbená, je to takový technicky konstruktivní náhrdelník, uprostřed má takový oblásek, který funguje jako zapínání, a když se oddělá na takovém řetízku, tak se ten náhrdelník rozevře, pak se zase uzavře, ten oblásek se zacvakne. A oproti tomu přístupu technickému složitému jsem si vyzkoušel i takový primitivistický přístup. Zvolil jsem ten vpravo nahoře. Je to vytvořené z takových stříbrných a jednoho zlatého pásku, které jsou napružené a drží po sobě u sebe vlastním tlakem. A vpravo dole je takový fotonáhrdelník. Je to podobný princip. Jsou to 2 kusy, které jsou zapilované a zapuštěné do sebe. Je to jako z papíru.
Vnější plášť je matná a vnitřek je lesklý. Jsou tam vložené malé fotky, které se do těch protějších zdí odrážejí, vnitřní stěn odráží a vytvoří to takový 3D efekt. Zapínání je magnetické. A ten vlevo nahoře, to je náhrdelník, který jsem vytvořil na zakázku pro slovenský úřad vlády v Bratislavě v nějakém roce, už ani nevím, 2007, 10 nebo 11, to je jedno. Byl summit Vyšegrádské čtyřky a byla tam, kde byla i paní Angela Merkelová, tak je to jako dar Slovenska pro Angelu Merkelovou. Jsou to takové tepané kousky, které se do sebe zapojují, navazují do sebe, ten vepředu je největší a ty nahoře jsou odstupňované. Je to takové tepané porodiované stříbro a je to propojené zlatým 14-karatovým nítečkem. Já mám rád detaily, takže pro někoho je to nepodstatné, ale pro mě to je úplná fajn šmekrovina. A je to taková metafora té propojené Evropy. Paní Radičová předala Angele Merkelové náhrdelník 2011, no. Ale to je nepodstatné. A vzhledem k tomu, že náhrdelník se jim líbil, tak mi požádali ještě pro vytvoření manžetových knoflíků pro Viktora Orbána. Já se přiznám, že v té době já jsem vůbec nevěděl, kdo ti lidi jsou zač. A když jsem si začal googlovat, jak Angela je vyfocena tam s Dalajlámou, tam s Obamou, tak jsem si říkal, to bude nějaká zajímavá osoba. A abych nebyl jenom u šperku, tak pro mě milá aktivita je, léto jsem trávil buď v nějaké klempířské komínické firmě, kde jsem vyráběl nerezové komponenty pro stavbu komínu, anebo na letním táboře je to ranč v Bučovicích, jmenuje se ranč Sluníčko a přes léto tam dělají tábory. A je to takový pro mě mimořádný tábor, protože je zaměřený na kolektiv. Není to zaměřeno na toho jedince, na ten výkon jedince, ale je to zaměřeno na spolupráci. Děti tam pečou chleby, dojí mléko, vyrábějí sýry. Mají tam takovou přednášku o tom, že to, co je na louce, se dá také jíst. Takže společně s kozama tam konzumují pampelišky a podobné věci. A po studiích jsem řešil takovou dilemu, co dál, že jo, ta škola to je takový krásný inkubátor, a kdy je člověk jako v bavlnce, ale vzhledem k tomu, že jsem měl nějakou zkušenost s komínickou firmou, kde jsem vyráběl ty nerezové komponenty, tak jsem chvilku vymetal komíny. A bylo to krásné, protože to byl takový kontrast, kdy jsem byl zvyklý, že jsem v nějaké dílně zavřený v takovém u toho stolu, člověk je zhrbený a najednou jsem se ocitl na velkém komíně. Mimo to měl jsem strach z výšek. A kdo má strach z výšek, tak doporučuji tento, vlastně vymetněte pár 10-20 komínů a ono se ty hranice docela posunou potom. Potom jsem posílal takové PFK. No ale vzhledem k tomu, že jsem se věnoval i té šperkařině zlatnictví a tak už se mi to trošku začalo křížit a já jsem se musel rozhodnout, tak jsem se rozhodl pro tu šperkařinu a převážně dělám snubní prstínky. Dneska už spolupracuji s kamarádem, s Karlem Stochem, bez kterého některé práce by nemohly vzniknout. A vlevo nahoře vidíte můj letní ateliér, který je vytvořený v bývalém prasečím chlívku, ale on potom už mi byl malý, těsný, tak jsem se musel přestěhovat a dneska ateliér využívají naše 4 kozy, které s přítelkyní chováme a kozy jsou úžasné, to jsou terapeutky. A kdo má možnost chovat kozy, tak taky doporučuju. Dostanete se do přírody a jste motivováni, když se mi někdy nechce, tak prostě musím ráno podojit, že jo, večer a tak dále. Vlevo vidíme Julču, Růženu, Elišku, Květu. Uprostřed je moje přítelkyně Olinka. Ta vzadu uprostřed samozřejmě. A přítelkyně je restauratorka, sochařka, restauruje porcelán, keramiku, kámen, dřevo, štuky.
a díky tomu mě občas zaměstná a vypomáhá mi v drobných některých věcech. Vpravo dole je zajímavý novogotický oltář a taky se tam vyžívám v některých šperkařských záležitostech. Jsou to zajímavé odvětví, díky kterým se dostávám k různým takovým sakrálním šperkům. Vlevo nahoře je taková korunka, kterou jsem očistil, zpevnil, nechal galvanicky pozlatit, osázel 94 štrasovými kameny. A původně ta korunka byla v takovém stavu, že ten pan farář říkal, tu tam ani nedávejme, to je taková škaredá, taková to. A pak najednou se z toho stal největší klenot, ještě hezčí jak ta socha, ale to přítelkyně tady není, takže si to můžu dovolit. Vlevo dole to mě oslovili jedni mniši z jednoho kláštera za Bratislavou, protože mají takový starý relikviář, který chtějí použít pro ostatky Jana Pavla II. A tak mi dali je to takový detail vlevo, jeden z mnichů jednou ho už se pokusil redesignovat, tak tam navrtal dírky a sekundovým lepidlem a drátkem tam lepil korálky. Proč ne, že jo? Já jsem je ale bohužel musel odstranit, vyčistit a znovu ten celý relikviář se rozebral, galvanicky pozlatil, porodioval a ještě mě čeká, je to proces, takže ještě mě tam čeká osazování kamínku a dotažení některých prvků. Toto jsou naše současné ateliéry na faře. Je to fara z roku 1907 v současnosti, je v Těškovicích, je 23 let neobydlená. A my jsme hledali nějaký prostor, nějaký na vesnici, starou předválečnou chaloupku, která má prostě kouzlo nějaké. A vybrali jsme si tuto faru a rádi bychom tam udělali už děláme některé aktivity a udělali takové skromné venkovské centrum volného času a vzdělávání. A máme spoustu spolužáků z různých zemí, tak nějaké mezinárodní sympozia, štukaterské malby a všeho možného. A trochu toho umění dostali i na ty vesničky pro ty naše babičky a tetičky. A jednou z aktivit je můj duchovní bratr Václav Klapetek mi dal lokalitu, kde bychom si mohli natáhat spoustu sazenic lípových. Jsou to lípové sazeničky, které jsou v místě, které by buď se vysekaly, anebo by neměly vhodné podmínky pro růst. Tak jsme vytáhali 106 sazeniček a za farou jsme udělali takovou školku, která je určena pro lípovou alej. A já jsem na té faře měl velké ambice. Říkal jsem si, uděláme tam stacionář, bude tam velká kavárna, bude tam tam budou chodit lidi, bude to úplně granty, tam natáháme. Tak jsem, jenomže to je majetek biskupství a to jsem musel založit občanské sdružení. Oblítal jsem spoustu věcí a spoustu úředníků, našel jsem si jednu právničku a bylo to velmi komplikované a jako mým darem té dyslexie, to je prostě to papírování, to je španělská vesnice, to je hadra s prominutím. A když už jsem se některé ty informace nabifloval, už jsem to nějak částečně pochopil a už jsem byl u cíle, tak se změnil občanský zákoník a všechno to padlo. Tak jsem se rozhodl, že nepotřebuji zakládat nějaké sdružení, když chceme vyklidit nějaký lesík, posadit nějakou alej, opec nějaké buřty nebo zorganizovat nějakou obyčejnou nějakou akci. Takže ty akce budeme organizovat prostě jen tak. A já jsem pochopil, že ta administrativa a byrokracie mi vzala tolik tvůrčí energie, že mým cílem v tomto roce je vzdálit se velkých myšlenek, vzdálit se od velkých myšlenek a přiblížit malým krůčkům. Je to takové moudro, které mě napadlo jednou ráno, když jsem nemohl usnout. Ono to zní jako docela takové jako klišé, ale ty malé krůčky prostě mají větší sílu než nějaká velká myšlenka nerealizovaná, která skončí v hlavě. A to je ode mě
všecko. Já vám děkuji za pozornost, přeju vám, ať se vám splní všecko dobré a přeji krásný den. Děkuju.